Před mnoha a mnoha staletími žili na břehu řeky Visly se svým kmenem bratři Čech a Lech. Jejich lid byl míru milovný. Obdělával půdu a pěstoval obilí. Ale stále častěji se mezi kmeny strhávaly divoké půdky, které poklidné obyvatelstvo děsily. Praotec Čech nerad viděl utrpení svého lidu, a protože mu nemohl zabránit a znesvářené kmeny usmířit, rozhodl se, že situaci musí vyřešit jiným způsobem. Zvolal tedy radu starších a navrhl ostatním stařešinům, aby se vydali hledat pro své kmeny novou, bezpečnější zemi. Někteří členové však byli už příliš staří a nechtěli opustit svou vlast. A tak se na cestu vydali jen bratři Čech a Lech se svými rodinami. Pouť, kterou podstoupili, byla dlouhá a namáhavá. Šli přes hluboké lesy, bažiny a řeky. Začali si stýskat, že není konce té klopotné cesty. A tak se usadili na úpatí vysoké hory, aby si odpočinuli. Praotec Čech se na ní ale rozhodl vystoupit, neboť chtěl vidět, co nabízí krajina, která se za velkým kopcem rozprostírá. Vystoupil tedy nahoru Říp a uviděl širý kraj s loukami a lesy, který mlékem a strtím oplýval a sliboval svým novým obyvatelům život v míru a hojnosti. Sestoupil tedy zpět ke svému lidu a zvěstoval mu, že došli do cíle svého putování. Praotec Lech se však ještě nechtěl usadit, ale navrhoval jít dál směrem k moři. Proto se svojí skupinou oddělil a usadil se až na dnešním území Polska. Čechové se v tomto krásném kraji usadili a založili vesnice. Praotec Čech ještě mnoho let žil a dohlížel na spokojený a prací naplněný život svého kmene. Na tomto místě tedy Čechové žili poklidným životem a zvelebovali své hospodářství. Na počest praotce Čecha nazvali svoji zemi Čechy a žijí v ní dodnes.